Čaukoličky, je tu zpátky na Cikina 3-4, já jsem nově tu. Kuba. Ukážeme vám, jak boxovat do pytle. Ty ukážeš, jak boxovat do pytle, já to neumím. Jak boxovat do pytle, ukážu nějaký základní cviky, co byste měli umět, postoj na to a můžeme se do toho pustit. Tak začni. Tak postoj je takovýhle, že jednu nohu vždycky musíte mít před, protože kdyby vás někdo udeřil, tak se musíte udeřit tou jednou nohou, abyste nespadli, protože když půjdete takhle, tak spadnete a hned se od to. No, tak můžeme začít. Jakoby když zoupáme ten pytel, když to vás někdo udeří, jakože tohle je pěst, tak se skrčíte a dáte mu třeba pravou, potom levou a zvedá. No, to je ten postoj a krytí. A vždycky, když vás Já nevím, co máš na mysli. Jako, že když vás ten soupeř udeří, chce vás dát pěstí dopředu, tak chce udělat tady to a vždy tu jednou nohu mít vpřed. Takže ukážeme to. Jo? Znovu? Ještě jednou, já se nenatočil tu nohu. A teď, jo? Viděli jste. Uh-huh. No, můžeme se pustit do těch pěstí teďkon. Vždycky musíte jakoby a vrátit vždycky na obličej, protože abyste se mohli zbránit, tak jsem to říkal. No, a když bude třeba otočený, tak ho takhle stupněte, on se otočí a dá se mu třeba stát. To je jenom taková zajímavost, kdyby to... To je jenom taková sranda. No, to je jenom taková sranda, no, přesně, jak to říkal Kuba. No a co bychom teďko mohli ještě udělat? Jo. Kopy. Tak. Jo, kopy. Když vlastně půjdete, jakoby ten soupeř půjde daleko, tak kopnout tak. A co když tam nedošáhnou, když je moc daleko? Jako ty nohy, kdy je co no, to? Když tam nedošáhnou. No tak půjdete dopředu a vždy ty nohy. Vždy ty nohy mít, jakoby jednu nohu vepředu a jednu nohu vzadu. No, a když jste praváci, což jsem já, tak levou nohu musíte mít vepředu. Když jste leváci, tak musíte mít pravou. No, a to je asi tak všechno. Ne? No, tak klidně. Tak my se teda s váma rozloučíme, pokud on nic nechce už. No, asi tady ne. Ten inteligent. Tak jo, tak my se s váma rozloučíme, tak... Čau! Čau!